Ma ti sei serrato di quel caso. Dai mio vola. Au. Ne, come on, ne, prossima andiamo se mi c'era. Nec meo, prossima viola te io. A ne, nec to, nec to. Vabbè, vedi. Do sta al folle beast. Ma dove, dove, super. Kámo, než je chcít nejít, jo, prosím tě. Já? Koumej! Fully beast! Ježi, kámo, to je jak jsem dobrý, já ležit nevím, prostě. Nohy. Shake! Kokoro! Jo, jako nechal jsem 52, no. Já jsem demon, prostě. Je to se rovnou vysrači. Jdeš si na to pení? Pravda. A, mám ho. Dobrý. Jsem borhován, dobrý. Ježiš, no tak to jsem celý. Kam jako letí ten dem... Pojde, půjde, já se mě postarám už. Ne, to je pohodě. Ty k***o. Ne. Na, jo. To prostě dá zeď, kámo, tam prostě dá zeď. Vás? Kamo, jak si má tak 20 baráků ráně. Čau, Firk se dávám fana. To byl server nebo můj net, vole? Na server do tam taky. Vás? Cestou hrou. Máš pat? Mám to. Jsem prostě basement naši jedinej pet. Na to by si mi zkusil steamlout týpka, jestli si ti to nepovedlo. Kamo, můžeš zkoušit? Prostě mě to hrozně laguje, vole, jsem jedinej. Ještě, že tam nem, ještě, že nemá na profilovce tu jeho Steamfish držku. No to není v chatu? Není, chili. Tvoj favorit hráč? Asi Violet. Ty jsi můj vzor, Violeta. Správně. Ty jsou týpci. Možná Mocin. Máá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 á
Já už jsem se smířil s tím, že mi říkáte, že se nechci si vanobí, jak si nechám mají na růst vlasy, že jo? Ať už to je rovnou komplet. Kamo, může to přestat sekat, ty k***e, to halus. Dneska hraju decent, já. 70. Zelená kunda. 35, zlatý. 70, zlatý. Jako skoro jsem dal 1v2, no, no, měl ne. Co? Máš pás? Co? Máš pás? A. I like it. Já se vezmu od tebe, skapeš. A, barvička. Nice, frago. A kde je druhá? Už vidím. Ha!
Velata. Fuck nic, ale byla to nic. Pojď sem, odstříkám. Klidně mě. Kámo, dobrý, v klidu. Můžu stříkat? Okej. Okay. Běž. Jak ses tu nabudil. Nic nemá, jo, jeden. Ne. Ne, ty jsi sra... Pojď vás, dobrý. Zlatej? Jo. No. Baví tě stýl látky? Mě baví stýlat všechno. Ne. Ne. Tak tam má vaj. Kam to, kam zdrhá nula? Ne, ne, 25. Já mu dal 72, já to můžu natlečit. To je prostě za mě pořád druhej. Dobrý dát. Shake, shake, prosím, jednou v životě. 42 minus. Refekt. Ne, on se nemá. On se nemá, prosím. Musím, prosím, prosím, nech mi ho. Co dělá? Kde je? On jde ve stromě, jde ve stromě. Já nevidím. Já nevidím. Mám ho. Kam běž do p***e. Obednu znova. Já, to je voda, to je voda. Dobrý, tak ho nemám, no. Co to je za k***o? A kde je, vole, máš ho? Nevím. Jak nevíš? Nevím. Tady tomhle jsem nechal jedno předtím. Takže se nás zabije, tak mě odjel. Dobrý kámo. Kreklej. Nahy. Tok. Nahy. Nahy, nahy má málo, nahy má málo, jo? Jo má, já jsem kreknul. Kreklel jsem jednou zabil. Kamo. Já jsem teda asi, nejsem dobrý. Jel jsem, nejsem. Krekl jsem ho. Ale to zase má spol. Kam tady má každý spleče, ty p***. Kamo, dobrý na sekundu. Klidu. L2 prostě. Nesil stočit páčku. Kamo, dobrý, však dosa na ně letíš, proč střílí mě? Ne, Firk si, já mu nechci kazit den. Kamo, bude se zkusit, ty k***o. Je dole, vola. Tady je. Trevisko. Ježiš. Ne. On to pak udělal. Jako je low nebo není? Nevím, vole, myslím, že není ani. Vyhle to zdraví tě, Firx. Dobře. Kam můžeš přestat? To 40? Kámo, dobrý, neblokuj. Kámo, a dost, dobrý. Jebu to. Proč ho podkopal? Já pednul. A někdo sem lennul. Někdo lennul pod nás nebo někam? Tam. Ne, lennul pod nás. Čum, co zrobím? Ne, tak nic. O, tohle je ještě tisícíta. Super, mám tam double edit, ale to prostě vyskočil. Má jedno, ty mi ho zase vyžereš, kámo. Nevyžeru, kdo tam koukal prostě NT své stáčky, vole. To je prostě, je to je duo, jo, je to duo, je to duo. A nevím, kde jsou, jsou u tebe? Jo. Klidni to, klidni to, klidni to, klidni to. Co?